Čau bando, doufám, že mě dobře slyšíte, vidíte. Hnedkon mi to napište do komentářů, jestli můžeme pokračovat a já vás tady všechny vítám u 49. večerního pokecu. Toto letí. Jdu se na to mrknout, jestli nám to všechno funguje a jestli mě slyšíte a vidíte. Kdyby byly nějaký technické problémy, tak mi to prosím hned hlaste. A počkáme, až se tady všichni sejdeme a pustíme se na to. Vy, který už jste koukali minule, tak víte, co nás dneska čeká. Budeme rozbalovat v okně. Abych vás všechny viděla, co mi píšete. Zdenka píše, už se těším na stream, dnes má být unboxing z Wish, jestli se nepletu. Je to přesně tak, doufám, že koukáš. Ahoj Ester. Ahoj Adame, ahoj Kačko, ahoj Verčo, Emma píše, ahoj, zdravím, vidím, slyším, vše je OK, pohoda, no tak paráda, tak to mám radost. Všichni vás tady ještě jednou vítám a počkám chvilinku, až se tady sejdeme, seká se to, jo? Ajajaj, no jo, vidím to. Tak počkáme chvilinku. Počkáme, než se to rozeběhne v klidu. Ono vždycky ty začátky jsou pekelný. Snad to půjde. Já doufám, že to půjde. To by mě mrzelo, kdyby to nešlo. A vypadá to, že to teď jede. Mně teď připadá stav OK. Mohl by být stav perfektní. A vy píšete, seklo se mi to. Tak já si zatím připravím ty věci, které na dnešní stream mám. Pokud se to neodsekne, tak hold budu mít smůlu a půjdem instagramovat, streamovat na Instagram. Ale věřím, ahoj Minibull, zdravím království zvířat. Tak jak to vypadá? Trochu se to seká, ale zvuk výborný. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, ale nás tady 16. Už je to lepší. Tak ještě počkáme minutku, vy se tady, už je to dobrý, paráda, paráda, to mám radost. Prosím tě, já mám webkameru, ale jinak mám Nikona, tu zrcadlovku, toho mám zrovna tady po ruce. Na tu hodně fotím, teď tam zrovna mám makroobjektiv, protože jsem natáčela krabíka. A to je Nikon D7000. Čeňo, co tam zkoumáš na tom stole? A pak mám ještě Sony Alpha. A ten je úplně suprovej, tím hodně natáčím. Vydrž. A pak mám tady Alphonse. S ním hodně točím, ten je úplně boží. A to je Sony Alpha a teď myslím, to je 6000, pokud se nepletu. Tak to má technika. Los Technicos. A už se přišel ukázat Čenda. Já vám ukážu. Ahoj Kláry! Čau Irčo. Já vám ještě ukážu, v jakém my jsme tady dneska složení. Takže je tady samozřejmě Čeňa. Jako vždy. Ahoj, LPS, ty tady. Ahoj, Tome, čau. Ty tady už se to docela sešlo, mám pocit. Tady vás už začíná být dost. Ty už vás tady bude 20 za chvilku. Super. Takže, jak jsem říkala, je tady Čeňa. Čiko, pojď se taky ukázat. Je tady i Čikoušek, který se snaží probojovat. Ale to není zdaleka všechno. Ježiš, my tady zboříme ty věci, co tady mám všechny připravený. Vy, který mě sledujete na Instagramu a vy, který mě znáte a máte mě na Facebooku nebo takhle, tak víte, že já dělám dočasný péče, ještě než se vrhneme na to rozbalování věcí z Wishe. Čikoušek, už je tady, já tady mám blbě ten mikrofon a on není vidět přesně. Jenomže zase já, když bych měla daleko ten mikrofon, ahoj Dokneli, když bych měla daleko ten mikrofon, tak mě prostě neslyšíte. Takže zase něco za něco, no. Ale aspoň máte tady takhle mikrofon s očima. No, takže to je Čikoušek.
No a stalo se to, že mně se o tom úplně nedobře mluví, takže chci to mít rychle za sebou a pak přejdem na srandu s Vyšem. Jak jsi sháněla náhubek na Čika, no se neseženen, tam ten náhubek není kam mu nasadit. On nemá frňák jako já, aby se mu tam to. No prostě stalo se to, že se mi vrátili do dočasky Darinka a Ťapinka, protože jim umřela panička. Stala se tragická nehoda a holky přijeli předevčírem, myslím, to bylo. No, takže já vám je zkusím ukázat, oni se trochu stydí, oni nejsou takový slavomani jako tady Čiko, který by se rád ukazoval. A jsou hrozně zarostlí, musím je ostříhat a oni se tyhle ty grifonci a grifonci teda se trimujou, ale teď jsou zavřený všechny psí salony a já nemám trimovací hřeben, tak počkejte. Ťapi, pojď sem, pojď, Ťapko, Ťapi. A už jde ta Darinka. No pojď, Darinko, no pojď, nedám na stranu trochu ten mikrofon. No pojď, no pojď, nevím, jestli ví, jo, už vidíte. Už vidíte jeden černý flek, tak to je Darinka. Tady máme Darinku. No neboj, Čendo, vydrž, neboj. Ťapi, pojď taky. Pojď se taky ukázat. Pojď tady, Ťapi, ano. A to je Ťapka. To je Ťapinka. No. No. Takže. Že chceš ukázat, vy. No. Určitě si Darinku ode mě pamatujete. Ťapka vlastně jela bydlet, Darinka ještě šla na operaci nožky a pak jela bydlet k paní k Ťapce. Tak já si vrátím mikrofon, ať mě dobře slyšíte. Tak. Takže tady takhle, mám tady takovouhle psí bandu teďkon. Veselou. A jak vy se máte? Řekněte mi to. Máme špatný stav, ale vypadá to, že to dobře streamuje. A Irča píše, dobře, že se vrátili k tobě. No, Irčo, já jsem ráda, že se vrátili ke mně, ale upřímně doufám, že půjdou spolu zase k někomu velice brzo, aby si tady zase dlouho nezvykali, protože oni jsou veselí, ale Ťapka je trochu smutná občas a to mě mrzí. Takže vím, že oni prostě potřebují takhle nějakou pozornost jenom sami pro sebe. Mě tak štve, že nemůžu dát pryč ten mikrofon, protože já od toho mikrofonu mám hrozně krátký kabílek a já ho mám vlastně zastrčený v tom notebooku. A proto ho mám v tom pohárku tady, abych to měla aspoň co nejblíž k té puse. Když děláš tu dočasku, tak si pejsky vybíráš nebo ti je přidělí. Hele, je to různý. Tyhle ty jsem si přidělila já, protože jsem byla poprošená o pomoc a vlastně mělo jít o dva pejsky, no a nakonec jich bylo pět nečekaně, protože to prostě nešlo. Všichni potřebovali, všichni měli zdravotní problém a já jsem si řekla, že odvezu ty, co budou jako nejzávažnější na tom. A pak jako, až se dají do pucu dva, tak přivezu další. No jenom, že to prostě nešlo. Takže jsem tam jela s dvouma přepravkama a místo dvou psů jsem v každý přepravce měla dva psy. Takže to bylo jako vtipný, no. Ale chtěla jsem jít spát, protože vstávám do práce ve 3 ráno, ale tohle si nenechám ujít. Jejej, jejej, no, to máš blbý stávat takhle ve 3 ráno, to ti nezávidím. Ale hele, nebudem tady kecat do rána, já říkám, že to bude tak na hodinku, na dvě. Každopádně, kdyby mezi váma byl někdo, kdo je neskutečně trpělivý a zvládnul by dvě spící grifonní slečny, protože oni většinu dne fakt prospí. Akorát, že prostě to chce někoho, kdo fakt jako pochopí to, že to je fenky, jsou z podmínek, kdy měli nulovou hygienu a ať už jim to docela frčelo, tak u té paní se to trošku zhoršilo tím, jak ona byla starší. Ale zase jako tady u mě fungují dobře, jakože fakt bobky tady nedělají vůbec, to zvládáme stoprocentně zvenčením, to jsou skvělí a to mi přišlo i, že když se první venku vykadila Darinka a já ji za to hrozně chválila, tak Ťapka se k tomu šla podívat, čuchla k tomu bobku a říká, aha, no a hned šla vykadit taky, tak to bylo super a potom to čurání to tady občas fouknou na podložku, no.
Tomáš, mám dotaz, nevím, jestli je na to správný čas, co projekt Vetík. Hele, Vetík je super a já bych hrozně ráda třeba buď o tom natočila video, anebo si sem přímo Vetíka pozvala na večerní pokec, takže máme na to takovej tip. Jo, už mám rozbalovat, vy jste zvědaví, vidíte. No helejte, OK, mám tady plnou tašku věcí na rozbalování a s tím, že dneska ještě budeme soutěžit o nálepku. Jak je to tady teď hezky, mně se to hrozně líbí, jak je modrý to pozadí, tady to logo, jak je hezky modrý a to. A v té tašce mám tady 10 věcí, které budeme rozbalovat dneska. S tím, ale už vás je tady 22, se to slejzá 10 lajků. Já vás budu prostě napínat, jako znáte mě, máme na to hoďku dvě, ale začnem. Určitě jste zvědaví. Já jsem si tady sepsala seznam všech těch věcí, který jsem objednala. Takže vám vždycky řeknu zhruba, když si pamatuju, za jak dlouho to přišlo, protože já jsem ty věci objednávala v říjnu minulého roku. A na jednu věc, ahoj Zdenko, na tu věc, na kterou jsem se nejvíc těšila, jsem čekala a přišla až po novém roce, jakože jsem to musela urgovat. A fakt jsem byla naštvaná, protože to byla jakoby jediná taková blbost, kterou jsem si objednala a myslela jsem, že to fakt bude blbost a opravdu to je strašná blbost. A tu si nechám úplně až nakonec, takže takhle budu já zlá, omlouvám se. Ne, večerní pokec zítra nebude, bude zase za týden, bude vždycky takhle jednou týdně. Tak jo, tak se na to vrhnem. Nálepku jsem vám řekla, že budeme soutěžit ke konci a postupně budeme vybalovat a i o něco bych vám jako chtěla tady, abyste vyhráli prostě, jo? Takže mám tady tušku a papír a budete mi muset na sebe napsat e-mail v momentě, kdy budeme soutěžit, ale to si pak ještě zrekapitulujeme, protože abyste nepodváděli, kdybych já někomu řekla, že mi napíše na e-mail, tak mi první člověk napíše a nemusí to být vůbec on. Tak, akorát já vůbec nevím, čím začnu. Počkejte. Jo, já tam mám zase nastrkaný věci, které k tomu vůbec nepatřej. Ahoj, Leontino. Raspberry, čau. Jo, to jsou zase ty světýlka. Jo, tady. Pardon. Čenda už tady nastoupený. Pojď si nastoupit blíž tady. Čenda úplně vidí, že bude něco zajímavého. Jo. Tak začneme třeba tímhle. To je takový nuďo. Takový normální. Ale mohli byste si třeba jako tipovat, co by v tom mohlo být. Každopádně, když tohle je přesně takový ukázkový příklad toho, jak se nemá... Hele... Můžeš se zapojit, i když jsi ze Slovenska, a paradoxně mi to hrozně často vyhledávají Slováci, ty soutěže, takže platím strašně drahý poštovný. Jo, no ale samozřejmě můžeš, určitě. Budu jenom ráda, čím víc vás bude soutěžit, tím líp. Každopádně, i tenhle video z toho Wishe by mohl být pro vás trošku poučný, protože ten Wish je na jednu stranu úplně super. Fakt si tam já si pískám věci, které jsem si navobjednala, mám z nich fakt radost. Ale musíte si opravdu dát pozor, co si objednáte a nenechat se načopat na takový ty věci zdarma, protože třeba vám tam nabídnou něco zadarmo, ale pak je hrozně drahá ta doprava. Jo? A vy tu věc třeba najdete levně a s levnější dopravou. Takže je to takový jako opravdu nekliknout na to Wishi, na první věc, kterou objevíte, protože se vám pak stane to, co se mi stalo s tímhle s tím. Já se podívám, na kolik to vyšlo. Počkej, Čendo, děkuji. Čende je tady nejvíc zvědavý. Jo. Už to vidím. Takže, objednala jsem si to 29.10. a přišlo mi to 16.12. Protože vás, kdykoliv si objednáváte něco z Wishe, tak počítejte s tím měsícem. Některé věci mi začínají chodit do 2 týdnů, ale něco trvá klidně i fakt ten měsíc a díl.
Mám tady 10 věcí, které budem rozbalovat. Bude to nadlouho. Takže a budu vás u toho učit, jak na vyši nakupovat. Jo? Takže třeba u tohohle z toho, já jsem se nepodívala, protože tam máte vždycky různé velikosti a to si fakt chce vždycky pořádně přečíst, když budete něco z toho vyše objednávat. Jinak vám přijde úplně mikro, mini mikro věc a to bylo i v případě tohohle. Já jsem si objednala nůžtičky na psí drápy. Já jsem je ještě nikdy nepoužívala. A jsou fakt malinký, ale jako jsou dobrý. Hele, na malýho psa, počkej, já vám to ukážu na tu kamerku. Jako na malýho psa, na ty drápky si myslím, že v pohodě, ale na čendu si myslím, že já si myslím, že možná jsou dobrý vlastně na králíka nebo křečka, protože jsou fakt malinký a nevím, no mě ta dírka na, to, na ten drápek mi přijde fakt pidi. No ještě jsem je neskoušela, teď je asi zkoušet nebudu, některé ty věci vyzkoušíme, nůžtičky ne. Každopádně, koukneme se, kolik stály. Tyhle nůžtičky stály 39 korun, objednala jsem je a expedice stála 11, takže mi přišly za pádě. Jako takovýhle nůžtičky za 50 korun, mně to přijde jako dobrý. Akorát jsem ještě ani nevyzkoušela. Já jsem, ani nevím, proč jsem si je koupila, protože já mým psům, já tady mám nastoupenýho toho čendu, on tady sedí vedle mě a kouká, úplně poslouchá. Nůžtičky jsem rozbalila. Jo, takže možná budu třeba dělat samostatný videa na ty věci, které jsem z toho vyše nakoupila. Jo, Čendo, co myslíš? Budou se tím dát stříhat drápy? On čeká chudák, že vytáhnu něco k jídlu. No, takže mám tady super nůžtičky za páďo a fakt maličky, ale mám tady další věci, které, co do mě šťoucháš? Mám tady další věci, které jsou fakt malý, ale jsou fakt dobrý, to vám ukážu. Tak, dolů. Dolů. A jdeme na další. Jdeme na další. Baví vás to? Kolik vás tady je? Každopádně nůžtičky nůžtičky vyzkouším a o ty soutěž nebude. Jako o nůžtičky soutěž asi dělat nebudu, ale můžete mi napsat, jestli chcete. Čeňo! On chce hrozně ňuňat. Nůžtičky chci každopádně prostě ještě vyzkoušet, takže o ně teď nebudu dělat soutěž, protože kdyby byly dobrý, tak si je jako nechám. Na nějaký čivavy dobrý. Na Yorkshire si myslím, že dobrý, no. Ale jako fakt mi to přijde na králíka, protože ta dírka, mně tohle přijde, vy to nemáte šanci porovnat, ale když to porovnáte takhle s tím prstem, tak ta dírka je fakt maličká. Fakt, čekejte, já tady, kdybych tady měla metr. Ale jako jinak vypadají fakt dobře, když se mrknete, tak jako fakt nůžtičky jako pěkný. Hele, já jsem zapade spokojená, Takže to je první. A jdeme dál. Čendo, jdeme dál. Jo. Tohle bych se mohla zbavit. No, to by se ti možná teoreticky mohlo líbit. Podívám se na můj super... já se chystám něco objednat z AliExpressu. Sice ne z Wishe, ale něco objednám. Jo, na ten AliExpress já jsem taky koukala, no. Tady. Objednávala jsem to 12.11. Přišlo mi to 9.12. A bylo to ta nabídka zdarma. Že si na to kliknete, že to tam v tom vyši je zdarma, ale poslání stálo 81 korun. Takže jsem to... čau Marťas, ahoj, taky tě zdravím ze sprchy. Zdravíme tě taky. Hele, Marek píše, ahoj Kájo, můj pejsek si to přetahovadlo od tebe oblíbil. Je, to mám hroznou radost. Klidně mi pak pošli nějakou fotku, jak si s ním hrajete, nebo video, to budu moc ráda. To je super, to jsem na minulém streamu na Instagramu vyráběla
přetahovadlo pro Marka, protože vyrábím přetahovadla. Kdo byste chtěl, tak se podívejte na www.psimagazin.cz. Teď tam mám růžovo-fialový, ale pokud byste chtěli, tak já vám udělám jiný. Akorát teď tady mám jenom modro-béžový možnost udělat. Takže tak. Tak pesfest nebude, no, to se dalo čekat, no. Irča, pokud teď budete objednávat z Číny, tak počítejte s tím, že to možná nepřijde nebo hodně pozdě. No, to jo, no, já jsem možná byla jedna z posledních, co něco takhle objednali. Každopádně jdeme dál k dalšímu balíčku. Přemýšlím, když by se to klukům nelíbilo, tak tohle, ne, ale já ještě počkám s těma soutěžema nakonec, uvidím. Tady sednou. Já jsem si to dneska nějak blbě tady poposkládala, respektive nijak. Co nějaký typovačky, co by v tom mohlo být? Je to docela velký balíček. Ale taky je to strašně maličký. To, co mi přišlo v tom, je hrozně maličký. 22, super. Jako už to asi nebudou ty doby, kdy nás tady bylo 50. Ale dobrý, já takhle aspoň stíhám krásně ten chat. Nebo respektive... Hračka. A Zdenka, hračka, Klárka, dobře vy, ty jo, obě dvě holky, jedna s hvězdičkou, tak máte obleček pro pejska. Nějaký vtipný obleček. Zatím mám nuďo věci, ale mám připravený bomby, jako. Je super, vy typujete, hlavolám, obojek nebo postrojek. Něco z takového, bude všechno, to, co tady píšete, tak něco z toho tady ještě bude. Každopádně teď je to hračka. A přišla mi, objednala jsem si teda za, no bylo to jako zdarma, ale poštovní stálo 81 korun. A je to takováhle kachna, ale je taky strašně maličká. Když se podíváte, tak tyhle plyšové hračky, já vždycky měla takovouhle kachnu, ne, a tahle je velká jak moje dlaně. Takže schválně, jestli chce někdo, jo a píska. A tady už se někdo hlásí, tady už se někdo hlásí, tady už někdo vrtí. Jo, chceš kachničku? Chceš kachničku? Je, pozor, tady je nějaký lovec. Tady je nějaký lovec nadšený z kachny. Ty brďo, čiko. Podívej, počkej. Pomoc, kachna, kachna. No teda, ty jo, že teď jdou na to všichni. No do, i dokonce ta ťapka jde lovit kachnu. Ty jdeš taky lovit kachnu. Čendo, neštěkej. No tak jo. Tak jo, ono ještě něco bude, ono tam ještě něco. No tak Čiko, ale kachna u nás dobrý, tak já pouštím. Čiko odchází spokojen s kachnou. Je, já chci přívěšek, já hrozně chci ten ultrazvukový přívěšek proti klíšťatům. Tak jo, tak to byla kachna za 81 korun. Moc jsem vám ji teda asi pořádně ona jí má ťapka! Ne, teď ji pustila. To je normálně, ona jí cupovala ťapka. A teď si k ní jde Darinka. Jo, tak to je hustý. Takže mám zas kachnu. Kachna, kachna, kachna. No, je to prostě takováhle kachna. Je docela dobrá. Má tady, nevím, proč tady má očko. Asi, abych si ji mohla pověsit. A každopádně má kachna, má fakt úspěch tady, evidentní. Kachna dobrý, dokonce už i Čenda. Čenda taky. Čenda už... Čenda, ano. Tak teď ne... Je. Počkej. Co to je? Jo, to je kachna. Jo, tak pozor, tady bude bitka ještě. Tady ještě bude bitka v živém přenosu. Tak Čiko, bojuj, ne. Tahej, ty si vem křídlo von hlavu a přetahujte se. Tak, Čiko, tak každý křídlo. Jo? Každý křídlo a pojďte. Pojď tady. Tady dej si křídlo. Tak, Čendo, nepodváděj tou tlapkou. Nepodváděj, tak on se ten chce hlavu. Tak ty nohy? Tak, a je, tak já mám křídla, jo? Nebo... je, teď nám spadla kachna. No, tak si to vem. Ono ještě něco bude. Takže to byla kachna a jdeme dál. Teď bych mohla s kluku udělat nějaký fešáky, co myslíte? Kdybychom mohli, i když
Nevím, jestli teď nevytáhnem zas nějakou hračku. Já nevím, co mám vidět. Já jsem si říkala, že by každý křídlo a Kája hlavu. No, Čiko není, no, teď to má Čenda. Čenda tady cupuje kachnu teď. No, teď jo, kachna nepřežije dnešní večer. Čenda je úplně happy, jede si kachnu. Je to dobrá kachnička. Je to dobrá kachnička. Čenda je fakt happy za kachnu. Takže kachna sklidila úspěch. Takže kachna od nás dostává... Sice jí nemůžu dát 10 z 10, protože nás zklamala její velikost. To je ovšem opět moje chyba, že jsem se nepodívala, jak ta kachna je velká. Ale Čenda by dal 10 z 10. Já bych dala 9 z 10 a Čiko by dal 5, protože se k němu kachna nedostala. Takže kdo z nich zabije tu kachnu, vyhrál. No. Jako chtěla jsem točit ještě jednotlivý videa, jak se jako každý s tou věcí hraje, ale tak to zase jako už by byla nuda, no. Každopádně jako Čenda tady jede kachnu, můžu to malinko. Čenda jako říká kachna dost dobrý. Jo. Dobrá kachna, ano. Dobrá kachna. Takže za Čendu perfektní, dokonce si teď i písknul, takže doufám, že nám do toho nezačne tady pískat s tou kachnou. Tak, jdeme dál. No, Čiko úplně vyskočil. Jo, tohle je dobrý, tak jdem na tohle. Tohle je super, na tuhle věc jsem se fakt strašně těšila, takže... Chvilku typovačky, není to hračka. A typněte si, co by, je to fakt super. Na tohle jsem se úplně těšila hrozně moc. Tak si typně, chci tam vidět pár typů. Čenda říká kachna dobrý, ale neříkej mi o pečený kachně. Pečená kachna by byla úplně nejlepší. Čekám, kdy budou mít v nabídce v Globusu. Tak co by tam tak mohlo být? Já jsem zvědavá, jestli to, jako to, 100% to nikdo neuhodnete, co to je. Nebo respektive uhodnete, co by to mohlo být, RIP kachna. Obojek, Irčo, seš blízko, ale obojek to není, protože my obojky nepoužíváme, že jo? Takže jsou tam jenom psí věci, těch dalších 50 jsem sem nedávala. Vodítko to není. Obojek to není. Obal na kakáčky, ne. Topánky, ne. Asi oblek, ne. Ne. Ale když to bylo blízko obojku, tak a to půjde, teď půjde na řadu Čiko. A kšíry, ano, Klárka uhodla. Ale nejsou to ledajaký kšíry. Jsou to kšíry, které mají svítit. Svítící kšíry, ano. A podíváme se na cenu. Kšíry. Kšíry jsem objednávala 29.10. A přišlo mi to 23.10. A ty kšíry, svítící kšíry, stály 128 korun. A poštovní stálo 35, takže celkem mě ty kšíry vyšly na 163 korun, jo? A teď vám je ukážu. Na Čikovi. Říkala jsem, že to je, jo, já jsem sem tam nenapsala jaký, myslím si, že to byly MK nebo SK. Hlavně se pořádně podívejte na tu velikost, jo. Protože, hele, to jsou ty kšíry. Objednala jsem světle zelený a uno momento prego. Pojď, Čiko, oblíknem tě a rozsvítíme tě. Ano, dejme si kšírky. Čikovi se děje jako parádně. Já jsem je dokonce, a teď vůbec nevím, jo, tady mají to zapínat. Jo, počkej, buď může blikat, já to nechci. Takhle. Tak počkejte. Pojď, Čiko, jak na výstavu. Tam, svítí.
Normálně ten přední pásek na těch kšírách takhle svítí. Jsou úplně boží, co? Já jsem z nich úplně nadšená. A ještě můžou blikat teda a to... Počkejte, čiko. Počkejte, nemusíš stát na mě. Padá. Nepadej, já mám malej klín, kde mám ten... Jo, tady na straně. Takhle může blikat. To nebliká. Jo, nebliká. Bliká. Bliká rychle, nebo bliká pomalu, anebo... Jo, takhle bliká. Když vy to nevidíte, že to bliká, ono to na tom počítači vypadá, že to nebliká. Jak to bliká rychle, tak to vypadá jako jeden obraz. Takhle to bliká pomalu, to vidíte, že bliká pomalu. A takhle je to jedna baru. A pak to zase vypnete. No, takže úplně pará, ty kšíry, z nich jsem jako fakt nadšená za ty peníze. Jako tady vepředu, kdybych to ještě jako měla utáhnout. Každopádně myslím si, že kdybych je povolila, že budou i čendovi. Takže myslím si, že o těchhle z těch kšírách bych mohla natočit samostatný video, protože ty jsou fakt dobrý, co? Že jsou fakt dobrý, já jsem, jako všichni známe svítící obojky, já je používám a jsou jako praktický, ale vždycky dávám psům kšíry a pak k tomu ještě ten svítící obojek. Takže pro mě rovnou svítící kšíry. Ještě jako fakt jsou pěkný, já čikově sundám. A jsou to ty jednoduchý, že to jsou ty zacvakávačky nahoru, že se mu tím protáhnou ty nohy, že to nejsou nějaký jako složitý kšíry. Jo, M-ka to jsou, tady to je velikost M. No. Ty, jo, pozor! Oni mají oba dva ty pruhy blikací, já jsem rozsvěcela jenom jeden. No tak vidíte, tak se to dá ještě... Si tady můžem udělat diskotéku, můžu nechat každý blikat jinak. Nebo stejně. No, takže takovýhle kšíry. Takže za mě tyhle kšíry mají 20 bodů z 10. Ty se mi moc líbí. O nich fakt přemýšlím, že bych... Mi schválně napište, jestli o nich třeba mám natočit nějaký... Jako, jestli byste je chtěli ještě vidět víc zblízka. A jako já bych si nejradši objednala ještě jedny pro čendu, no. Ale teď to asi už nepřijde jen tak. Aspoň se nám čiko nestratí. Hele, čiko ne, no. Čukoušek je tady. Jo, jinak hlásím, že Kachna už nemá zobák. Čenda tady stále tvrdě maká. Počkejte. Čenda stále tvrdě maká na Kachně. Jo, to není zobák, to byla noha. A no, teď si ten zbytek nohy si vzal, čiko. Tady máš druhou nohu, no. A můžeš si to prosím tě vzít třeba takhle. Jo, tak Čenda furt maká. Klárka píše, tak to je luxus, že jo? Zdenka, wow, ty jsou super, jo. Ty jsou fakt super, takže když byste si chtěli takhle objednat z AliExpressu nebo z Vyše, oni to budou mít všude stejný. Ale jako není tam žádná značka, není tam nic prostě, jenom, že to je velikost M. Kupčendovi ještě já objednám Tavině a bude korona party, to jo, no. A já si myslím, že by byly i čendovi. Oni... Oh. Nevím, no. Čikovi jsou té hlavní. Jsou skvělí, ale tenhle střih není úplně dobrý pro psí kostru, když blbě sedí. Hele, to jsou všechny tyhle ty věci, musí být fakt jako koupený dobře na míru. Ale hlavně ono, já třeba na Čika, to mám jenom na večer. To, jakoby to je na venčení na večer, není to něco, co by člověk měl přes den. Já teď křupla Kachna hrozně. Druhá noha, Eripe. Že to nemáme na něco, kde by v tom jako běhal v postroji a tahal vozejk. My to máme vyloženě, když ona mě tady furt kouká. My to máme na to večerní venčení, jenom abych ho nestratila v té tmě. Tak jo, bando. Já bych vám teďko ráda ukázala balíček, o který budem soutěžit. Ale ještě o něj soutěžit nebudem. Ještě počkáme. Aby, možná ho tady pak někde jako vystavím, jo. Ale můžete začít zase typovat. A to je zrovna ten největší balíček.
Můžete začít typovat, co by to mohlo být. A za chvíli si o něj dáme soutěž. Co by to mohlo být, Čiko? Jo. Hele, já vám dám indicie, jo, zatím. Zatím, co budete typovat. Objednávala jsem to 29.10. a vím, že to bylo jedno z prvních věcí, která mi přišla po těch dvou týdnech. A stálo to 77 korun a poštovní nebo ta doprava stála 21, takže dohromady to stálo 98 korun. Tak furt je to lepší než norský postroj, ten je pak úplně na nic. Je fakt, že já jsem na postroje náročná. Mám jednoho psa a 16 postrojů. Ty jsi taky dobrý magor. Tak schválně. Je to měkký dárek. Ano, je to měkký dárek. Hračka to není, knížka to není, sešit ani skládací miska to taky není. Album, notes, blog či nějaký diář. Ne, ale mám pocit. Frisbee. Ne. Je to hranatý, nemůže to být frisbee. Ale mám pocit, že už to tady předtím někdo jednou typoval, že už to tady jednou zaznělo. Ježíš, to mě baví, jak vy typujete a nevíte, co tam je. No, já myslím, že vás to baví ještě víc, jak to zvědaví. Tak pojďte někdo blízko. Hračka. 77 korun to stalo. A budeme o to soutěžit, takže to ještě můžete, někdo z vás to může vyhrát. Ježíš, tady někdo hrozně chrápe za mnou. A Čiko tady furt čeká. Ručník, oblek, obleček. Ne. OK, nebudu to protahovat. Nikdo jste se netrefil, to mám radost. Takže vážení, bude to hrozně šustit. Je to. Čiko, to není nic. Hele, tak příští věc. Počkat, já to musím rozbalit z toho obalu. Ono je to totiž strašně velký, já jsem ani nečekala, že to bude takhle velikánský. Tak, to má ten velký pytel. Takže, tablet pro psa. Prosím vás, je to povlak na polštář. Povlak na polštář. Zlatý retriever. Upřímně vůbec nevím, proč mi přišel zlatý retriever. Já totiž vím, že jsem věděla, že tohle už chci pro vás do soutěže, ale nevěděla jsem vůbec, co jsem zaklikla za psa. Nemám tě ráda, Kájo, to je napínavý. No je to polštář, jak se vám líbí? Co? Budem o něj totiž soutěžit. Tenhle polštář. Tenhle povlak na velký polštář. Pak jakože velký polštář. Nevím, kolik to má, ale na to, jak všechny ty věci chodí maličký. Tak tohle, to je prostě mega polštář. Ajajaj, ticho tady. A je to jako z nějakého materiálu, že to je takový tvrdší. Není to jako úplně měkoučký. Připadá mi to jako nějaký lněný, takový jako přírodní, nevím, to asi neuvidíte, když vám to dám. Vidíte, jak je to takový? Hele, dost tam. No takže polštář, tenhle povlak, o něj budeme soutěžit, ale za chvilku. Za chvilku. Můžete zatím psát, kdo byste ho chtěli vyhrát. Já ho tady dám do obalu, ať mi nechytá moc psích chlupů. Každopádně někdo z vás tenhle povlak vyhraje dneska, jo? Tak, a jdeme dál. Teď by to chtělo teda, nebudem, jo, tohle ne. Jo, tohle je taky super. Počkejte, ale já chci, čendo co kachna? Tohle chci, protože tento uděláme teď rychlejší. Klára píše, že to je 40x40, já bych to mohla přeměřit. Moc hezký, ten je pěkný. Jemnější pytlovina. Jo,
jemnější pytlovina, tak bych to nazvala. A Sofia chce vyhrát polštář. No tak super, už tady máme prvního. LPS taky chce vyhrát. Tak holky, buďte připravený. Dorozbalím ty věci a budem soutěžit. Ještě možná něco přihodím. Každopádně, další hračka, aby to nebylo líto tady uraženému Čikovi. Čiko, pojď. Čenda přestal likvidovat kachnu. Kachna už přišla o nohy. Ukázka kachny po 20 minutách. Čenda, co to tvoje kachna? Co ta tvoje kachna? Už jsi unavený, už nechceš kachnu. Čiko, jo, chce kachnu. Čiko, kdo chce kachnu? A budou hamounit. Hele, tady bude další. No, takže máme tady další hračku z Vyše. A můžete začít tipovat, co to je za hračku, jo? Emma by také chtěla vyhrát. A tahle hračka stála 35 korun. Poštovní stálo 10 korun, takže mě vyšla na 45 kaček. A je to takováhle mrkvička. Počkejte, já dám bokem ten šustí obal. Že já nenávidím, když někdo něco rozbaluje a dělá tohle. Prostě rozbaluje to u toho mikrofonu. To bude čikoušková mrkvička. Takže je to takováhle pletená jakási mrkev. Jako je větší než kachna, bych skoro řekla. Pojď sem, Čendo, pojď mi kachnu. No. Počkejte, počkej, Čeňo, holky jsou na tom skoro stejně, dobře, kachna je větší, a mrkvička tady pro pana Čikouška, co Čikoušku, chceš tu mrkvičku? Vždycky hlavní je toho psa na tu hračku správně namotivovat, jo, máš pravdu, ta byla jednou v Doxy, je to tvoje mrkvička. Je to tvoje, takže o mrkvičku soutěžit nebudeme. Evidentně, mrkvička. Jo, no, když... Že cici, já tu za celou dohuby. Celou dohuby. Asi on si chce hrát s mojí asistencí, to je... Jo. Tady mrkvičku. Je. No to, a chceš ty tady ty. Tady to. Čendo, neštěkáme. Ne, z někdo projde na chodbě a to. Pojď se ukázat. Nebo Čenda, dáme Čendovi mrkvičku. Ne, Čenda prej kachničku. Tak jo. Tak pokračujem. Mám tam další, teď vím vám... O něco slyší, Čeko, na té chodbě teď. Tak jdeme dál. Teď bych vzala... jednu užitečnou věc a pak další bombu, který jsem úplně hotová. A kterou jsem nemohla celou dobu ani jednou použít, abyste to neviděli, protože jsem si myslela, že udělám fakt jako rozbalovací video z Vyše. Každopádně ne, no. Takže jdeme na tu druhou. Co to je tohle? Jo, to ne. To taky ne. Jo, tady to je. Tohle, to mě fakt mile potěšilo. Doufám, že máme spojení, že tady všichni jste a že to nespadlo. Jo, dobrý je to. Dobrý je to. Tak. Tohle, z toho jsem fakt nadšená. Kupovala jsem to za 65 korun. A poštovný bylo 18 korun. Takže mě to vyšlo na 83 kaček. Čiko tady furt sedí a kouká. A je to vážně, to je jediná věc, kterou jsem fakt jako používala. A to je tenhle ten furminátor. On je hrozně těžký, ne? Že mi přišel a fakt je těžký. Má tady to ostří, který můžete jakoby tam pouštět, vyndávat ty chlupy. A fakt funguje perfektně. Já vám teď udělám názornou ukázku, že jenom párkrát hrábnu do psa. Co ty tady sedíš jak dement? Počkejte, já tady mám... Já to...
co? No trochu jo. Jo, tady. Čendo. Nechte mě vám to. Jo. No jo. Jo, tady vidíte, že prostě párkrát čísnu. No to není moc vidět, jak je to to. Ty jsi česat. Ty máš rád česáníčko. Ty chceš být česanej. To je fajn. To je fajnový toho kluka. Všude vaše chlupy mám. No, to jsou tvoje chlupy. Tvoje chlupy, to se nepapá. No, takže ten furminátor je fakt super na to česání. Já jsem si pořizovala S-ko, je to 15x15 cm. A je malinký. Určitě bych jako užila větší, ale jako nevadí mi to. I ten větší je, musí být jako, tenhle je takový jako i příjemný do té ruky. Fakt jsem z něj natřená za 83 korun. Neber to. Neber to, čko, to se nepapá. To není hračka. Jo, takže tohle z toho, hlavně mě by zajímalo, kolik váží, protože fakt je těžký. To je, no, klidně ti ho půjčím, Kláry. Ráda, já ti ho vezmu v pondělí. OK? Irča píše, jo, jo, furminátor je nejlepší. No, takže tak. A jdeme dál. A teď vám ukážu jednu věc, s který jsem byla asi stejně hotová jako z těch kšír. Jo? Takže tady mrkev, tady už začíná být slušný bordýlek kolem mě. To by se nám hodilo, náš pes líná hodně. Tak na tohle fakt, já tím češu třeba, mý kluci tolik nelínají, protože já jak barfuju, to vidíte, že já jsem párkrát projela Čikovi a vidíte, že tam je jako pár těch chloupků, jako jo. Ale třeba když to projedu Baximu, který hrozně líná, tak to fakt z něj bagruju ty chlupy ve velkým tímhle s tím. Takže to je fakt ten furminátor, určitě doporučuji, nemusíte si ho co tam máte na tý židli oba? Nemusíte si ho objednávat od někud z vyše z Číny, normálně mají je jako ve obchodech. Ale jsou dražší, no, jako tam stojí 6-7 stovek a tenhle stál 83 korun. A myslela jsem, že bude jako šit, že to bude prostě šitový, ale je to dobrý, jako fakt to funguje. Nech mi ty věci, Čiko. Fakt to funguje tak, jak má, takže za mě další věc, který dávám jako 10 bodů z 10. Takže tak, no a jdeme na další. Jdeme na tu bombu, s tím vás nebudu napínat, protože už budem streamovat hodinu, já ještě nemám všechno rozbalený a chci ještě ukázat ještě tu soutěž, že jo. Takže, tuhle věc jsem si objednala nejdřív jednu, ale já ani nevím, jo, tady to mám. Nejdřív jsem si to objednala v malý velikosti, což vyšlo i s poštovným na 66 korun. A bylo to tak boží, že jsem si to objednala i po druhý a to stálo 79 korun. I s poštovným. No, ještě se k těm cenám vrátíme. Zjistím, který je který. Jo, tohle bude to prga. Hlavně nenápadně, jo. Tak byste ale mohli ještě dát nějakou typovačku. Teď jsem vám dala hrozný nápovědy, tak si tipněte, co by to mohlo být. Podobný jsem viděla ve Zvermexu, stál asi 180 korun. Ahoj Nikol, Niky. Tak schválně. Co by mohlo být, co jsem koupila v oběma dvěma klukům, aby to měli stejný. A úplně to bude utvrzovat jejich vztah. Jejich duhovej vztah. Teď dávám úplně hrozný indicie, co v tom, ale jak vy vůbec nevíte, že jo. Tak aspoň jeden tip, no tak. Loptičky. Ne, loptičky to nejsou. Loptičky. To je hrozně srandovní slovo. Loptičky. Obleček. Ne. Ne. Loptičky. Mně se strašně líbí slovo loptičky. Nemáme dobrý tok, to se mi líbí. Také loptičky.
Kšíry ne, kšíry už jsme, ale i kšíry, no, mohly by být ještě kšíry vlastně. Ne, helejte, jsou to vodítka. Jsou to úplně úžasný. Takhle duhový vodítka. Já jsem si objednala nejdřív tohle. Tohle jako eskový. Tohle eskový stálo 52 korun. Jo, ale má i tu karabínku, jakože má úplně suprovou. A je to takhle prostě takáhle duha. Barevná. Je to, jak se tomu říká těm, protože tady to vypadá úplně leklý barvy, ale jsou to ty neonové barvy. A tohle malý stálo 52 korun a 14 poštovní, takže 66 korun. A to druhý jsem koupila za 38, to je větší, to je L-ko. Ale poštovní už stálo 41, takže to vyšlo na 79 korun. Ale i tu karabinu, vidíte, že to má taky to druhý, má fakt robustnější. Teď, když vám porovnám ty karabinky vedle sebe, tak fakt jsou, tato je větší a fakt mi to přijde jako úplně suprově zpracované jako materiál a ještě jak je to tak krásně duhový. A jsou i jako, fakt jsou dlouhý, jako není to nic, není to nějaká krátká šňůra. Tohle asi bude kratší, jsme ani neporovnávala. Ne, jsou stejně dlouhý, obě dvě jsou stejně dlouhý. Jenom to jedno je tlustší a to druhý je tenčí. Takže takovýhle úplně libový vodítka, který teď budem konečně moct nosit, protože už jsem vám je ukázala, aspoň takhle na streamu. Takže ty jsou jako boží, ty určitě jako jsem nikde u nás neviděla, takhle krásný. A ono ještě, říkám, tady to není tak vidět, jak jsou nádherně neonově barevný. A tady nahoře mají přesně tuhle tu moji oblíbenou, tady to tyrkysovo zelený, ty jsou fakt jsou nádherný. Z těch jsem úplně happy a úplně vím, že v nich teď někam vyjdem a všichni úplně wow. No, takže o ty soutěž bohužel nebude. Ještě tam mám, kolik tam mám ještě věcí? Raz, dva, poslední tři věci, no. Už se blížíme do finále. Hele, podle mě určitě seženete všude možně. I když upřímně jsem docela váhala, že bych jich objednala jako větší kopu a dala bych je na e-shop, protože jsou fakt pěkný. Takže pokud mi lidi je budou na procházkách a takhle chválit, tak určitě bychom je jako sehnali. Protože jako chápu, že ne každému se na ně chce čekat potom měsíc, když se je z toho vyše objednají. Takže uvidím. Ty jsi je kupovala u sámošů, no vidíš. No, protože Vietnamci přesně k tomu mají to. Vietnamci k tomu, ty vědí, kde to kupovat tyhle věci. Je, to nevadí, nejholko, že jsi zapomněla, ahoj, tak si to potom pustíš v záznamu. To ti neuteče. Ale vím, že už jsi tady teď. OK, tak jo, jdeme dál. Jdeme dál. Tu třetí věc si nechám úplně nakonec, protože to je taková blbost, to jste neviděli. Ale teď nevím, jestli A nebo B. Je, teď mi vypadlo. A mi vypadlo do tašky. Takže jo, dáme. Nebo to je takový zajímavější. To druhý je zajímavější, tak rozbalím tohle. To je méně zajímavější, ať to vystří. Vy to. Tak, už se vás nebudu ptát, protože už toho máte úplně zamotanou hlavu. A mrknem, co to máme dalšího. Můžete mi zatím napsat do komentářů, jaká ta věc se vám líbila zatím nejvíc. Jestli se vám víc, za mě jako vedou svítící kšíry, ale ty neonové obojky jsou taky boží, jako ty se mi strašně líbí. 10 těch věcí mám. 10. Myslím, jo. 10, no. No helejte, mám tady další věc, kterou jsem koupila za 51 korun dohromady. Samo o sobě to stálo 25 korun. 25 korun tato věc. A poštovní 26. A budeme jí zkoušet, protože jsem ji ještě neskoušela. A mají to být další kšíry velikosti M. No
pryč se šustivým. Ty jsem ještě sama jako vůbec neměla v ruce. Vodítko, jo, se ti líbí víc. Mhm. Jo. Čiko, pojď sem, pojď, zkusíme. Tak ty jsou jako takový fórovější, je to znát, že jsou za 25 korun. Tenhle špagátek na to zapínání, ale... Čiko, ale jako jinak vypadají dobře. Čka. A trochu přes hlavu, to má těsnější, ale kolem krku dobrý. Jo. Tak Čikovi to je malý. A Darině by... Ne, Darině to nedám přes hlavu. No. No. Jako, myslím, že by se tady někdo otáčel v hrobě, kdyby viděl, jak mu sedí. Ale jako... No má to prostě uplý, jako... Má to jako natěsno. A tváří se jako, že se mu to nelíbí. Ale vy to na něm neuvidíte, protože jak jsou to černý kšíry a on je černej. Tak... Tak to asi není úplně to pravý ořechový, no, jako ty určitě nosit nebudem. Takže asi budem soutěžit i o tyhle pidi černý kšíry. Protože ty jsou M na vyši, no a to ani sundat z hlavy nejde. Jsou to úplně obyčejný maličký černý kšírečky, ale myslím si, že jsou přesně a la Yorkshire nebo Chihuahua na něco, no Chico, sorry, no. Nebudeš mít nový kšíry, máš svítící. Ještě je teda zkusím Darince potom, no, ale ta kšíry, ale já si myslím, že to taky nebude dobrý. Přes tu hlavu. No i když jí by možná mohly být dobře. No, zkusím, ale stejně je dávat asi nebudu, no. Já nevím, jestli mám zkusit Darince nebo je dát do soutěže. Tak ještě počkáme, ještě nechám čas na rozmyšlenou. A jdem na předposlední věc, kterou jsem si objednala na Vánoce a přišlo mě to po Vánocích, myslím. No, každopádně jsem to vůbec nerozbalila. LPS, mě by se kšíry hodily. Vodítka jsou pěkné, kšíry a furminátor se nejvíc líbily Klárce. Vidíš... Sofie si líbil nejvíc postroj. Kačka píše, mně se zatím líbil polštář. No tak počkej do konce, třeba ho vyhraješ, protože ty máš moje videa najetý. Tak uvidíš. To se bude soutěžit tady na streamu. Ano, tady budeme soutěžit na začátku, na konci potom budu dávat otázky a kdo nejrychlejš odpoví, tak vyhraje. Bude to jednoduchý, bude to rychlý. Ale nejdřív musíme všechno rozbalit, než budeme soutěžit. A budeme hrát o polštář a budeme hrát o nálepku. A o kšíry asi to vypadá, možná, uvidíme. Zdeňka, já mám Yorkshire, takže by to bylo super. Vy tady máte všichni Yorkshire, tady je dneska Yorkshireovský gang. To kdybych věděla, tak objednám polštář ne s retrieverem, ale s Yorkshirem. Každopádně, Čiko tady u mě furt sedí na pětě, čeká, co to bude. Každopádně za prostě, jak mi tady úplně zářej, ty vodítka. Já o nich natočím samostatný video, snad o nich natočím prostě, protože ty si to snad zaslouží. Jdeme na další věc. Další to jsem objednávala na Vánoce, takže to prosím berte s rezervou. A jsou to šátky pro psy. A ještě se mi nerozbalila, takže jsem sama zvědavá. Jak jsou velký a jak jako vypadá to, asi že nebudou mít žádný zapínání, ale bylo to vyloženě jako šátky pro psy. A Čiko už jde. Byly to jako fakt vyloženě šátky pro psy. Jo, jsou to, fakt to je takhle jako, fakt je to do trojúhelníku, tak počkejte. Děláme si tady menší vánoční atmosféru. A jsou i veliký. Jsem nečekala, že budou tak veliký. Ty jsou dobrý. Tak, Čiko má. Čen dostávej.
šlo, dostaneš šátek. Čenda si chudák myslí, že to je něco v žrádlu. I ten druhý je tak velký, no tak je tak velký. Fakt jsou velký, ty, já jsem se podívala, kolik stály. Je to trošku párkrát vohnem. A když Čendu, tobě to můžeme dát. Ty, to by byly dobrý roušky teď. Uka. No, pánečku. Co jsem to kdybych věděla, tak mám SOPSO roušku. Počkej, Čeňo. Ne, les na mě, já si jenom chci udělat ten pevný okraj. Pojď sem, Čendo. Pojď sem. Pojď sem, Čeňo. Pojď dělat modelku. Tak, zavážem to Čendovi. Čiko, nikam neodcházej. Je to věc pro vás, pro oba. Ale tak jako šátky vypadají dobře, jo. Já mám tady... Čekejte, Čendo. Kluci jako v šátky docela jako jsou vtipný. Čendo, vej, šátek je dobrý. Šátek se prej líbí. Jo, šátek super. Takhle můžete vidět kolem dokola. Jsou teda velký. Na můj vkus to je zase jedna z věcí. Tak dobrý? Dobrý, Čendo. Děkuji. Naschledanou. Čeká nás poslední nejbizarnější věc. Tak za mě ty šátky jsou jako až moc velký. Ty by klidně mohly být nějaký jako menší. To mi přijde jako veliký, ale zase jsou hezký. Jsou, a je to takový tvrdší materiál. Čekala bych... Tady máte... Hele, rakouský krátkosrstý pinč a dvě borderky. Další borderka. Hej, holky, tady je to... Tak je tady víc borderek nebo Yorkshireů. No, helejte, jdeme na poslední věc. Tu už mám vyndanou. Já nevím, jestli se mi to povede zprovoznit. Každopádně ta věc nefungovala už od začátku, jo. Takže tak, jak jsem všechny... Jo, já si musím vrátit mikrofon. Tak jak jsem všechny ty věci zvyše jako vychvalovala a bylo to jako dobrý, něco přišlo moc malý, něco zase teď třeba zase velký zbytečně, ale nevadí, lepší větší než menší si myslím, tak tohle, jo, ještě se koukám, kolik stály ty šátky, počkejte, ty šátky, nevidím, nůžky, kšíry, povlák, ty šátky, prosím vás, stály 38 korun a 10 kaček poštovní, takže oba dva ty šátky mě vyšly na 48 korun. Tak jako neber to, úplně takovýhle pěkný dva šátečky. No a ta poslední, to já tady nemám cenu té poslední věci. Tak to budu muset najít, protože vím, že to stálo do těch, protože já jsem ty věci objednávala všechny za 1000 korun. A všechny tyhle ty věci v součtu jsou 764 korun. A ten lux, teda ten poslední, no teď jsem to prokecla do hajzlu. Teď jsem se prokecla, abyste to vnímli. No tak já vám to už ukážu, už to nebudu prodávat, to neumím neprokecnout. Jdem na to, no prostě jsem koupila lux, vysavač na psí chlupy, no. Ale nevím, kolik stál. Já to najdu. Nebo já vám ho nejdřív ukážu. Přišla mi takováhle krabice, který ho jako vidíte. A jdu to vyndat. Já teď nevím, jestli už v tom baterky byly, nebo je... nebo... no, vysavač, no. Prostě já jsem to jako chtěla, že tohle by mělo být jako... Tam bylo prostě, že to vysává ty psí chlupy, jo. Že do té nádobky, jako co tam je, že jako ty chlupy padají, jo. No a teď tady se jako dali baterky a tady se to jako zapíná, ne? S tím, že tady rotuje, ono, já ho vypnu, já nevím, jestli to uvidíte, čekejte, jo. Vidíte, jak se to začne točit? A ty zase to, jo.
A tím jako máte potom psovi, jako jo, ale helejte jo. Mám tam asi 4 chlupy v tom. Čendo, pojď sem. Pojď sem. Počkej, sundáme šátek. A jdem tě luxovat, jo. A ono to prostě vůbec nic nedělá. Já mám pocit, že z toho psa tak možná vyšudlám víc chlupů vedle, jo. Takže si to zapnem. A v momentě, kdy to přiložíte na toho psa, tak to přestane luxovat. A začne to dělat. Jo. Sorry, Čendo. Zkusíme ho trošku odchlupit. No a nic, no. Co to je? A chlupy tam jako jsou asi 4. Ale ty si myslím, že už tam mohly být jako... Vypadá... Počka, co to tam píšete? Mě teď tady dupe po myši. To vypadá jak nějaká osávačka na mlíko pro maminy. No ale vypadá to jako z dob hlubokýho socialismu. A hlavně to prostě vůbec nefunguje. Jako já jsem si říkala, jo, jako... Ale prostě jenom, jak se tady tohle točí, tak v podstatě ono se to hned, jenom o to trochu zavadíte, tak ono to přestane se točit. Takže když to přiložíte na toho psa, tak nejenom, že když takhle přiložím tu ruku, tak se mě to ani nedotkne, protože to tam je, nevím, jestli to nějak jako... Počkej. Jo, jestli to třeba jako nějak... To je blbost, to tam asi je potřeba, jako tohle. No prostě to nefunguje, no. Hele, baterky mám úplně nový. Baterky v tom jsou úplně nový, jede to jak divý. Jak slyšíš. A myslím si, že to prostě bude... Já si myslím, že to je jako šmejt, no. Ale můžeme ještě zkusit jako... To, no tak počkejte, helejte, tak když mi nevěříte s baterkama, kolik jich tam je? Tyhle, tam je baterek. 3. Teď mi jedna někam vypadla, ale nevadí, já mám nový baterky, minutu. Tady mám 3 úplně nové baterky. Dáme tomu ještě šanci. Hele, zase jako to snad nebyly úplně zbytečně utracený peníze. Já doufám, že vás to aspoň teď chvilinku pobavilo. A ještě, že bylo hrozně napínavý na to čekat. Tak počkat, ale teď nevím, jak tam ty baterky mám strčit, že jo? Jo, oni tam jsou nějaký malý. Nejsou malý. Jsou normální. Počkat. Počkat. Já nevím, jak se tam dávají. Tak je to pérko. Tak na to perko si to dává tím placatým nebo tím zobáčkem. Počkejte, zkusím takhle. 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 Jsem to teď rozebrala, už to nikdy nedám dohromady. Nejde zavřít. Jo, ale on je tam v obrázek, jak mám ty baterky dát. Tuhle mám blbě. Ono to tam je nakreslený. Ale ještě by to mohlo... Já se bojím to zacvaknout, že se mi to rozpadne v ruce.
Houholky, držte. Já to nezavřu. Ty jsou jako živý, ono to vyskakuje. A nejde to zacvaknout. Hele, fórově to drží. Ty kráso, bylo to baterkama. Teď to jede jako svině. Pardon, ale mně se to furt otvírá. Tak, Čendo, pokus numero duo. Hele. Čendo. Tyjo, teď to fakt jede. Slyšíte ten rozdíl? Tu tady lítají ty papíry. Tak, Čendo, vstává, pojď, jdem zkusit pokus číslo dvě. Tak, pojď tady, zůstaň. Počkejte. Nelíbí se mu to. Ty vole, ale normálně. Normálně tam je asi pět chlupů. Ne, fakt to něco nasálo. A dere se to tady ven tím. Vidíte ty chlupy tady? Normálně mi to vysálo pár chlupů. Čiko, pojď. Pojď sem. Pojď sem, Čiko. Ty jo, normálně, já si otevřu psí salon. Budu lidem luxovat psy. No, pánečku. Akorát to mají nevychytaný, protože to hrozně leze těma dírama ven. Tyjo, my jsme vysáli asi 10 chlupů. Líbí se ti to, Čendo? No to bych chtěla vidět, co by to dělalo na Baxiho, protože jako ono všeobecně klukům ty chlupy moc nelínají. Pánečku, to je fičák. Čekat, otevřem zásobníček a pánečku, to je nálož. Podívejte, co jsme všechno vyluxovali. Takovej chlupů. Wow. Wow. Takže hele, děkuju vám moc za radu ohledně baterek, jako to bylo fakt dobrý. Normálně to fakt funguje. Sice jako, jo, to bude chtít oblepit, no. To bude chtít oblepit, aby to nelezlo ven. Jenomže to zvono se to pak tudy má jako vycvakává ven, takže když to oblepím, tak se mi to bude blbě vyndavat, no. Ale nevím, jako výkonnější mi přijde ten furminátor furt než tohle. To jako přece jen jsme nepotřebovali. No ale mohla bych udělat nějaký jako battle. V tom, že budu 5 minut vyčesávat furminátorem. Je, teď z toho vylítly ty baterky ze spoda. A 5 minut tímhle. Teď se mi to zapíná, jasně. Jako úplně to není technicky vychytaný tohle. To nebo nevím, jestli je problém ve mně, nebo v tom výrobku, že to jako nejde vůbec zavírat. Ale jako netroufla bych si tvrdit, že bude chyba v tom, přístroji, že možná bude trošku chyba na mý straně, takže přelepím i ty baterky. Vlastně to celý dokola úplně celý přelepím a možná to bude fungovat. Ne, ale nezavřu to. Tak, zavřu to, ale obávám se, že mi to za 3, 2, 1 teď vystřelí v ruce zas. Takže dobrý, tak tomu bych dala tak 3 z 10, jo? Stejně si myslím, jestli není spíš na oblečení a odchlupení psychologi. Ne, to je fakt na psy. To není na oblečení. To fakt tě máš luxovat, tady to máš vyloženě, že to je jako vákuum, jako, že to toho fakt psa luxuješ. Opravdu je tady návod na luxování psí srsti.
Ne v oblečení, ale na to v oblečení nevím, jestli to bude fungovat, no. Možná to odchlupí i jako třeba polštář. Zkusíme. Zkusím odchlupit polštář. Třeba jsme tomu našli další využití. Tyhle marťás. To bude jako, no to funguje na to oblečení. Ty bláho, fakt že jo? Ha, já nevím, jestli to vidíte zase, hele. Ha. Je to tam? Je to tam? No možná o tomhle natočím video na Viš, teda na Viš. Na YouTubeko. No jsem každopádně ráda, že se bavíte. Já jsem teď chlupatá celá, nějak to všechno mě lechtá. A OK. A já si myslím, že je teď teda ta správná chvíle, aby jsme se vrátili k té soutěži. Co myslíte? Sranda končí, soutěž začíná. Mohli bychom dát jako rozjezd zlehka. Zlehka o nálepku, jo? A očkat. Že to je super, ty vaše výtlemy. Ježiš, to mě baví. Já jsem hrozně ráda, že vás to baví, protože kdyby vás to nebavilo, tak to nebaví ani mě. Ale OK, tak jo, hele. Tak jdeme soutěžit, jo? Já teď teda jako nevím, ještě upřímně, jestli vám hodím otázku z webu a nebo z YouTubeka jako první. Já si otevřu ty webové stránky. Jo, já mám nápad. No, takže si otevřte klidně YouTubeko. Ne, jdeme soutěžit. OK, takže jste ready? Jdeme na to. Bych ještě mohla třeba... Ne, to ne. Ahoj, v blízké době budu mít štěňátko maďarské ohohaře a chtěla jsem se zeptat, kolikrát denně ho mám krmit. Ale totiž všechno by měl správně říct chovatel, ale štěňátka se krmějí. Mám pocit, že 3x denně. Já zase jako úplně nejsem takovej profík na tohle to. Každopádně jdem na tu soutěž o nálepku, jo? Takže já si jdu vzít tušku papír. Pozor, minutku. Jsi to tady celý zaházela těma věcma. Takže rozjedem to zlehka. Jdu si vzít tušku papír. A vy musíte co nejrychleji napsat správnou odpověď do komenta, do chatu. Ten, kdo ji napíše jako první, tak vyhrává a budeme muset na sebe dát e-mail. Jo? Já si tady píšu stream 4.4. stream. A první bude nálepka. Jo? Takže... Soutěžní otázka na nálepku. Musíte být co nejrychlejší. Dala jsem vám malou nápovědu v tom, že si máte otevřít web a první otázka bude z webu. Druhá bude možná z YouTubeka nebo taky z webu a to bude o ten povlak na polštář. Takže... jak jistě víte, tak na webových stránkách psího magazínu je e-shop. A to je jenom chyták, nemusíte na stránky e-shopu, já teď vás jenom tak jako zkouším, jestli z vás dělám srandu.
Ne, nebudu, dobře, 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 uklidníme se, Kajo. Vždycky to je hrozně napínavý tohle. Já jsem úplně vždycky napnutá, než vyslovím tu otázku a vím, že vy jste ještě víc napnutý. Takže to strašně ráda protahuju a vím, že mě za to nenávidíte, sorry, ale mě to fakt baví. Takže, vracíme se zpátky k tématu. Na Psím magazínu, na webu www.psimagazin.cz čas od času probíhají soutěže. A moje otázka teďkon zní, a ten, kdo nejrychlejš do chatu napíše správnou odpověď, vyhrává nálepku. A otázka zní, o co byla poslední soutěž na webových stránkách Psího magazínu? Je tam furt vyvěšená a musím jí ostuda stáhnout. Takže já čekám teďkon, kdo bude mít první správnou odpověď, o co jsme naposled soutěžili. Samozřejmě ty, kteří mě sledují pravidelně, to nemusí nikde hledat a můžou to rovnou napsat. Což je výhoda toho, když sledujete Psí magazín. Když mě budete sledovat, tak ty odpovědi nebudete muset hledat, protože jste 100% soutěžili a pamatujete si to, že jo. To je výhoda, co, fanoušci? Ale chci to konkrétně, konkrétně, konkrétně. Ne, obnoveno, obnoveno, dobrý. Teď se to šprajcne. Jo, nejholka to vyhrála. Aha, aha, máš to správně. Nejholka, soutěž o bordeří povídačky. Takže máme prvního, už je to dobrý, prvního vítěze. To bylo, no, teď se to seklo. Ne, počkat, Zdeňka, Zdeňka to tam byla rychlejší. Pozor, Zdeňka byla rychlejší. Ne, nejholka, sorry, ale Zdeňka, bordeří povídačky. Tak zase jsem se sekla. Já se vám teď budu sekat, když budeme soutěžit. To ne, ne. Ale každopádně Zdeni, napiš mi na sebe e-mail. Píšu si to. Tak. Zdeni, napiš mě sem tvůj e-mail a já tě budu kontaktovat. Doufám, že už nám to frčí. Asi jo. Teď to trošku odpadlo. Každopádně Zdeni, teď mi hned napiš, jestli už mě slyšíš, abys mi napsala svůj e-mail do chatu, abych ti mohla napsat o adresu, kam ti pošlu vítěznou nálepku. A nejholka, nejholka byla druhá nejrychlejší a já budu tak hodná, že vám ty nálepky pošlu dvě. Takže nejholka mi taky napíše, prosím, svůj e-mail, obě dvě holky. Jo? Píšu si to tady. Nejholka, taky nálepka. Já vám udělám radost, takže potřebuju, jediný, co teď od vás potřebuju, abyste z téhle z těch profilů napsali svůj e-mail, aby jsme se mohli skontaktovat a já vám mohla napsat o adresu, ať tu nedáváte tady veřejně. No a jdeme dál. Nechci Instagram, napiš mi tady ten e-mail ideálně, protože já si to teď napíšu do bloku a budu to řešit mailově. Jo, takže prosím ten mailík. A mně došlo pití, takže já si jdu udělat pití a budem soutěžit o polštář. Protože když byste napsali vy mě na e-mail, tak to může být kdokoliv. A já teď potřebuju, aby z tohohle vašeho profilu jste mi napsali váš e-mail, abych měla jistotu, že tu nálepku pošlu. Pošlu právě vám. A nechci nic jiného než e-mail. Tak, jdu si pro pití udělat a hned jsem tady. I am back.
tak, doufám, že vám zatím funguju. Protože tam nevidím, že byste mi psali ten e-mail. Holky, kde vás mám? Ježiš, tady je bordel, já tady mám milion těch pytlíčků z těch věcí. A to, takže ještě počkáme na děvčata, jestli nefunguje technika zase, nebo já nevím, co s tím máme furt za problémy. Ale tady to vypadá, že to funguje. Stav streamu dobrý. Tak asi jenom to má menší zpoždění. Ten chat. Protože já tady furt vidím poslední otázku, nechceš radši Instagram. A neštěkejte, prosím. Holky hledají asi e-maily, nebo je to seklý. Kde mám ten chat? Ne, že jsi zavřela ten chat. Čiko! Co frfláš? Já si to obnovím aspoň. Ne. Tak jak budeme moc dělat další soutěž, když mě teď nejede chat, že jo? To je teda mi záhada. Ale přitom normálně vidím, že streamuju. Ubylo vás tady. Takže vás to evidentně nějakým taky způsobem štve. A fakt nemám na chatu. Hej lidi. Je to zvláštní. Si hranolku. Ale Sofie píše, já to mám taky OK, já to taky. Teď mi tam to píšou, teď holky píšete, že to máte OK, ale žádný e-mail tam na vás nevidím. Tak tomu dám ještě to. Ty už se ho fakt napsala asi 5krát. Ne, já mám poslední zprávu, nechceš radši Instagram? A pak to mám... Tak jak to uděláme, holky? Tak počkej. Ale každopádně, ale zase v tom záznamu, když to tady bude v záznamu, tak ten mail tam na vás bude, protože ten chat by měl být v pohodě. Dobře, já nevím ani, jak tě najdu na tom Instagramu. Vypadá to, že se mi to povedlo trošku vrátit, ale píše mi to hrozně špatný primární datový tok. Takže nevím, jestli to půjde. No, uvidíme. Já uvidím ten Instagram. Nevím, jestli mě teď slyšíte, vidíte, jestli se to seká nebo neseká. Mně to píše, že ten tok je dost špatný. Mám to úplně v červených barvách. Což mě štve, protože jsem to chtěla tady pořádně dorozjet. A ten systém té soutěže je evidentně taky špatně. No. Najednou je to dobrý, tak super. Holky, tak jestli jste napsali na e-mail, tak v pohodě, super. Ale evidentně ten chat blokuje... Evidentně ten chat blokuje ty e-maily, takže já teď nevím, jak to s tím polštářem mám udělat. Moc se omlouvám za ty technické problémy, ale to bez nich by se to neobešlo. Ale bojím se, že to je jenom otázka času, kdy to jenom krachne, protože mi to tady furt bliká červeně. Tak nevím, co mám dělat. Jo. Tak zkusíme tu soutěž o ten polštář. Zkusíme asi tu soutěž. Nebo co myslíte? Mám to soutěž promyslet nějak líp? Řekněte si. Tady. OK. Tady si píšu
Tinka. Křenková tu nálepku a nejholka nálepku. Nedej bože, jestli mi napíšou 4 nejholky. Já vím, že to psala ten e-mail, já jsem to četla, ale ten e-mail se mi tady nezobrazí a já se teď nepůjdu podívat na můj e-mail, protože bych se zase musela tady to. Takže neřešte to, jestli mi holky napsali na e-mail, já už se s nima domluvím. A jo, můžete soutěžit, i když jste vyhráli nálepku. To mi vůbec nevadí, když budete mít štěstí, tak vyhrajete 2 věci. Úplně v pohodě. Tak, a jdeme dál. Sofio, ty mi tady neříkej, jaké mají být otázky, to mám já v režii. A soutěže opravdu jenom přes e-mail, žádný Instagramy, já tam ty věci vůbec řešit nebudu, kdybyste viděli, kolik mi tam chodí těch zpráv. Takže v tom e-mailu si to hezky najdu a zase se to seklo. Ne! Nebo neseklo, já to... Ne, teď mi to pro změnu píše OK. Já se na to vyprdnu. Jestli je to seklý, tak já to vzdávám dneska, už to mě nebaví. Dejte vědět další, jestli je to seklý nebo ne, já si počkám. Neseklo, tak dobrý. Se nás šetřete s těma, len s těma slovama seklýma. Vždycky vydržte aspoň 2-3 vteřiny, když se to sekne, než mi to tam napíšete. Protože já fakt z toho mám jako nervy tady, jestli se to seká, neseká. Akor když teď vidím, že mi tam píšete maily a vůbec se mi to nezobrazuje, tak je to šílený. OK, lidi, jdem udělat soutěž o ten polštář. Stejně už budem streamovat 2 hodiny, což už je u mě tak na hraně. A myslím si, že i na ten můj počítač je to na hraně, protože mi to tady furt jede v červeným červených a fakt se bojím, že to klekne každou chvilku. A na takovejhle stream stejně ani nikdo do záznamu pak nebude chtít koukat, takže tragédie. Tak, jdeme na to. Jdem soutěžit o polštář. A já si jdu najít otázku. Jdu si najít otázku... která se bude opět týkat webových stránek. Protože vás na ty webové stránky taky potřebuju trochu dostat. Vůbec na ně nechodíte poslední, ono nechodíte ani na to YouTubeko. Takže to, takže ono je to jedno. Ale OK, jedeme. A to bude hrozně jednoduchý tohle. Ne, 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 dáme něco těžšího. A nebo jo, dáme. Dáme tohle to. Povlak na polštář. Vyhraje ten, který mi nejrychlejš napíše, jaký mám na webu citát. Tak jsem zvědavá. Zvědavá, jestli jsem zase sekla. Ne, hlavně vás tady je jenom 10. Jako. Tady tu máte fakt jako tak velikánskou šanci vyhrát. Jestli se to vůbec jako povede to tam napsat. Ale chci vědět, jaký mám slogan, citát na webových stránkách psího magazínu. Je to můj jeden z nejoblíbenějších citátů. Já citáty celkově ráda. Takže pojďte. Zdenko, ty seš rychlík. A nejholka hned v závěsu a Marie třetí místo, krásný, okay. No tak Zdeni, tak je to jasný, no, máš povlak a máš i nálepku a Marie, tobě gratuluju za krásný třetí místo. Nejholka ještě dodala i autora, super. Takže Maruško, dobře ty, ale holky byly rychlejší, každopádně já bych zase zavedla soutěže o nálepky a celkově soutěže, takže určitě nezoufejte vy, který jste to tam nestihli najít rychle nebo tak, nevyhráli jste. Ale prostě píšu si ke Zdeňce, že ty plus polštář,
A ty mi prosím tě napiš teda do e-mailu, spojíme se, můžeš mi tam napsat i rovnou už celou adresu, jméno, příjmení, bydliště a já ti pošlu balíček s povlakem. Hele, to nevím, proč to vidíš, že jsi to napsala jako první. Já to tady vidím od Zdeňky jako první. Mám to, můžu ti to tady printnout a ukázat. Nevím, nevím, proč to tam není. Ono jako celkově mi přijde, že to nefunguje vůbec tak, jak má, no. A každopádně Zdenka mi co vidíte v ostatní? Koho vidíte vy v ostatní? Jestli to napsala první Zdeňka nebo nejholka? Já vidím Zdeňku. Jestli mi to tady jeden člověk potvrdí. Jo, tak mi věříš, dobrý. No každopádně jste v obě dvě dost rychlí, o tom jako žádná. Tohle hraju fakt jako milisekundy. Musím si příště vymyslet složitější otázky. Zdeňka, jo, dobrý, první byla Zdeňka, tak je to férový. Já jako bych fakt nerada v tomhle byla nespravedlivá, to by bylo blbý. Takže jo, bando, polštář, nálepka jsou udaný. Já bych dala soutěž i o ty kšíry, ale obávám se, že už to padne. Takže kšírky. Kšírky si necháme na příště. Nálepky tu taky ještě nějaký na příště jsou. A jsou tady dokonce i přívěšky a odznáčky, takže pohoda. Takže určitě nemáš zač, Deni. Já děkuju, že koukáš a doufám, že ti to udělá radost. Ještě nemáme téma na příště. Příště přemýšlím, že bych vzala hosta na stream. Ani jsem ještě nekoukala. V pohodě, hele, to se nic neděje. Chápu, že bojuješ, protože ten povlak je fakt dobrý. Každopádně Zdeni pak, až ti přijde, budu moc ráda, když mi pošleš fotku, jak ti dělá radost. A příště. Já si tady jenom beru krucediář. Protože... Bude to vypadat, nevím, jestli bude příští stream zase sobota nebo neděle. Vypadá to tentokrát možná spíš na neděli. Uvidíme. Uvidíme. Každopádně příští týden dáme zase streama, ne? Chcete? Chcete zase pokecat chvilku, hoďku, dvě, tři, čtyři, pět? Dáme nějakou soutěž, chtěla bych hosta, anebo dáme nějaký téma, to už nechám na vás, můžete to zase psát do komentářů, nebo potom pod video, asi ho tady nechám, když vás, to tam hrabe krab, když vás tak bavilo to video s tím vysavačem. A jestli ještě nemáte nějaký důležitý otázky, tak já už bych to dneska zabalila, už jsem docela vypovídaná, nechci potom zase, když by byly třeba jenom stream na otázky, tak dáme zase otázky. Každopádně ještě nemám námět na ten další, takže příští by mohl být nějaký host, buď něco s výchovou, nebo takhle, nebo můžete nadhodit nějaký téma. Příští týden bude v pondělí, ale já mám furt volno, mě to je jedno už, co je za den. Jo, Zdeni, když mi pošleš rovnou adresu, bude to úplně ideál. A já to zabalím a pošlu. A nebudu už ti potom muset psát, ať mi pošleš i adresu. Každopádně se vším všudy. Se vším všudy. Jméno, příjmení, ulice, poštovní směrovací číslo a místo. Protože někdy se mi stává, že mi napíšete adresu a nenapíšete mi jméno. Pak vám napíšu, ať mi napíšete jméno a vy mi napíšete jméno. A říkám, no ale já ještě potřebuju příjmení. Tak mi potom teprve píšete to příjmení. A vlastně potom mi řeknete, že na kaslíku ale vůbec není vaše jméno, ale že tam je mamky jméno. Takže je to takový složitější, to posílání balíčku. Ale to zvládnem, hele. Retriever tu čeká na tebe, moc se na tebe těší i s nálepkou. Nejholku taky nálepka. Pošlu vám tam, pošlu vám to, ať máte radost. A příště zase. Můžete zase si odhlasovat spíš, jaký chcete den. Já osobně bych byla tentokrát pro neděli, než pro sobotu. Protože prostě proto.
Nemám k tomu žádný pádný důvod, abych pravdu řekla, prostě jenom mám ráda ty neděle, no. Jsem taková konzerva. To je tak u některých lidí, no. Takže asi bych už to dneska neprodlužovala. Víš, jsem vám ukázala, potom klidně mi potom ještě můžete až tady, to je první věc, co jsem kdy vyhrála, díky moc, fakt, a soutěžila si předtím vůbec někdy. Protože ono, když člověk nesoutěží, tak nic nevyhrává, tak jako jestli to třeba není tímhle. Ale pokud soutěžíš a ještě si nikdy nic nevyhrála a teď zrovna tohle, tak to mám fakt radost, no. To máš kliku, že sleduješ lidi, který, jako já, který nejsou vůbec sledovaný. Takže vlastně, když já budu chtít, abyste mě doporučovali, tak vy to neuděláte, protože byste pak měli konkurenty na soutěže, co? No nevadí, ale taky jsem chtěla udělat velkou soutěž k těm 10 000 tady celkově, co mám. Tam jsem chtěla nastrkat ty věci zvyše, ale furt tady mám ještě ty bordeří povídačky nějaký. Takže tady je takových věcí, co furt můžete vyhrávat, že máme do konce roku o čem streamovat. Tak jo. Tak díky moc, že jste koukali. Byla to sranda, teda, až na to, že se nám to zase technicky moc jako chvilkama nedařilo. Já hold a ta technika jsme velký špatný. Ale není všem dnům konec a třeba se mi povede to tady ještě do budoucna nějak vytunit a bude to kvalitativně a kvantitativně lepší. Tak si užijte zbytek víkendu, zítra vás čeká ještě neděle. Já jsem nějak z těch Velikonoc a takhle úplně zblblá už. To bude příští, jo, týden. Tím, jak jsme teď zavřený doma, tak na to moc nekoukám, no. A pokud budete mít nějaký tipy, náměty, dotazy, určitě to pište pod video do komentářů, já se na to potom kouknu a můžu se tím inspirovat. Třeba teďkon jste si odhlasovali sobotu, tak si můžete odhlasovat příští téma i den. Tak jo, nesnáším loučením, ale budeme muset končit. Mějte se krásně, pozdravujte vaše chlupáče a zase brzy na viděnou. Ahoj!